Klidné odpoledne kousek východně od Prahy, poblíž domova jednoho z nejznámějších českých piv, Velkých Popovic. Místní i vzdálení sem rádi výletují posedět a následně, nasyceni alkoholem, se vrací bezpečnou cestou, totiž autobusem. I tento cestující si pivovar oblíbil a k jeho návštěvě využívá linku 461 ze Strančic pravidelně. Dodnes ho nenapadlo, že by se mohl splést. Následující dny ho ale možná vyvedou z omylu. Dobré odpoledne. Dobré, jednou do Popovic. Přijďte, takže to máme 14 minut, jedno pásmo, plnocena, poprosím vás 20 korun. Takže... Tady prosím. Pardon, děkuju vám, tady máte cestenku. Hezkou cestu. Děkuju. Dobré. My jsme se viděli včera, ale dneska jste se nějak hezky vohaknul zase do pivovaru. To víte, slavnosti kozla, tak jsem se musel nějak na to vyfičit. Tak tady máte dlacku zase jako včera. Počkejte, ale do Popovic to máme 19 minut, takže 30 korun. Počkejte, jak je to možný, vždyť včera úplně ten samý autobus, ta samá linka a stálo mě to 20 korun. To víte, tenhle spoj jede ještě přes Dolní Lomnici, takže jde pomalejc. A co mě zajímá, nějaká Dolní Lomnice? Já chci úplně stejně do Popovic, jako jsem měl včera. No, prostě musíte jet za 30, a nebo jste měli jet tím spojem jako včera o hodinu dřív. To není možný. Já jedu delší dobu a ještě mě to stojí víc peněz. Nechápu. Takže když se najdu spojení, který jede stejná linka, stejný autobus, dokonce i stejný řidič, ale nejede přes Lomnici, tak ušetřím. To je dokonalý. Takže pojedu tady tím. Dneska zase do pivovaru, v Monterkách, jo? Dobrý, to vidíte, pane řidiče, nechci jsem se převlíknout, ale dneska jsem si dal velký pozor, aby jsem našel spoj, který nejede přes Lomnici. To máte pravdu, takže dneska do Popovic 28 minut, to je za 30 korun. Počkejte, jak 28 minut? Teď před minule to bylo 14 minut, minule 19 a teďka 28? Stejný autobus, stejná linka? No, to víte, on tenhle ten spoj podle jízdního řádu čeká ještě 12 minut v Studicích na 363. A co mi je do nějakých Studic nebo 363? Já budu jak idiot sedět v autobuse, který čeká 12 minut a ještě za to budu platit? Tak, před hodinou, před Lomnici. A k čemu by mi to jako bylo? No, aspoň byste nedával někomu jinému. No, fajn, já se vystoupím, půjdu radši pěšky. A toho kozla si koupím sámošce. Naschle.